Jo, a kdyby třeba, teda teď už to mám lehký, tak to možná nebude, ale třeba ten kaos, který to vlastně, že by měl jsem říct, já to nechci takhle fialový, já to chci červený. Protože tady už je to občanská vybavenost. A podle mě by si třeba Merkel tam měl říct, že tam nechce mít občanskou vybavenost, ale že tam chce mít třeba zemědělskou výrobu nebo něco. Někdy tam by to měl. Protože co tady bude dělat občanskou vybavenost? Ona postaví koárnu nebo dílnu? Nemůže tam postavit chlív. Neobčanská vybavenost. Komerční zařízení má střední. Malou prodejničku, malou řemničku. Tak to si myslím, že budu mít hodně. To může postavit, ale nemůže tam postavit pustá dobytek. Nebo koně. Jako není mě taky jasný, která se na těch pastvách zajistí, aby tam vykrávali kůči. Kvůli tomu mě telefonoval třikrát projektant. Jestli budou víc čůrat, tak ať jít než normálně. To zajistí ta vedoucí práva, že? Dělali my dva s projektantem, to není, že by se tě vytahoval, ale protože to nikdo neřekl si žádný požadavek. Tak já jsem prostě chodil s ním po vesnici a on řekl, co byste si myslel, že by to mohlo. Já jsem řekl, tohle. Tak to tam nemohlo, bylo to schváleno. Se je to blbý, mně se to vůbec nelíbí, protože já bych měl být ten, kdo tady řekne, co tam bude postavený. Když to jsou pozemní lidi. Nebo co by tam dnes by mělo, co by mohlo? Proto mohl bys ještě najít tam na náš barák a starkově? Prostě se já starkově, nevím, se nevím. Teď se mi jde, teď se mu mlejí na dole. Tady to je mlejí. Já to se bude chtěl podívat mlejí teďka. Když tady díky. Že tam není tam. No, takže tam by se to mělo za nic, protože to musí být zase jako modrý bodní plocha. A to se kvěliš, když tam pojedeš. Tady to není tam. Tam je zase prostě tam někdo ví, že tam je prostě nějaký vody. Pokud to půjdeš. Já myslím, že kdy tady tuhle. Tam jsou nějaký vody. To co tam je? To nevím, to nevím, že by nějaká chyba. To je nějaký smysl. Co tam je? Ne, to ví se do těch modrých barev, ono se to těší tady. Za prvé ten projektor ty barvy neudělá úplně, co si těch modrých tam máš. Do toho se koukní, do rejstříku, jako, co jsou modré barvy, tam jsou třeba tři odstíny modré, no tak a další, ta modrá nad tím, modrá přírodní, ještě nad tím modrá, to je prostě, to bude taková zelenou modrá, to není modrá, jak ta vodní plocha tady, že to je ta vodina. Tohle to je třeba pastor ovce tady, a to šedivý je co? Jako ta taková tmavě šedá. To jsou lesy z vlastního účinu. Lesy z vlastního účinu. Když to tak sám, to není pastor. Je? Tady to je pastor, to je volný ulice. Vodárna je tam.
Tady byli ti, tam byl jeden cínka. Možná jenom to ještě potřebuje. Je to tady, jenom tady. Kada jsem tam byl cínka napsal. No, ale tady to taky je takový zvláštní. A třeba tady hrdina tam má kurty a má to umílený, takže podle mě by si tady měl chtít sportoviště. A to modrý je co? Jak tam je to pět bývalý kravý? To je to, co má hobis. Ne, ale to je jako výroba a skladování drobná a řemeslná výroba. Takže pokud to povejš. Tady hospoda, tady hospoda, že jo, jako tuhlárna, tak to tam je. Pokud to povejš, ty tam. Tady zase to bude to. Vy tam jdu, tam jdu, tam jdu. To je nějaká ta odvodňovací struha pod, tady je Vajsa, Arnuš Vajsa, který by to dal. A tady to byla taková struha, tam je člověk. Oni jak zapalovali tady ty louky na rozsední lunu, tak tady měli možná nějakou odvodňovací struhu. Tady se zase přijou o to, že tady to vzadu, tohle by nemělo být takhle jako ta rekreace zbarvený, ale jako návrh, ale na to je vydaný stavební povolení na ty louky, které jsou dokonce prodaný parcely. Jsou tam sítě vodovod, kanalizace, myslím, všechno tam je. Fialový, že jo, to je braný
Víš, hele, Petře, no. Když tady jako třeba, no, že se tady mohli využít na nějaké ty věci, když jsme tady je častá výbavenost, takže to by, že ta šovka je šedá, asi, že? Jako barvu. To jsou si teďka teprve uvědomili. No, tak jestli bychom neměli teda ten pláce taky nějak jinak obarvit. Šedá je to, co? Technická... Tak bych to měl představit. Tam je víc jakoby možností na to, co tam udělat. Jako určitě tam nebudu stavět krajem třeba centrální hotelu z dostavu. Takže jo. No, no, aby jsme to třeba teďka nezbrojili. Má třeba, proč má hospoda? Občanskou vybavenost celou zahradu až volbu. To už vůbec občanská vybavenost v zařízení má zařízení. To je jako smíšení území. To samý je i ta škola, ne? To už ta zahrada. Tam škola, jo, to je jasná, ne? Smíšené. No, ale tak to. Co růžové je smíšené. No, to je to smíšení právě. To vypadá mělo teď rozlišení to zemědělství smíšení. Obvyklý smíšení. Takhle držou ty radnice, takhle můžou být jako nějaký odchody a takový ty věci. A to je kino, škola. No ale třeba celá ta vidět došlo, celá ta zahrada, farská, to je jaký blbost, ne? Protože by to mělo být tohle stalo. Takže by tam žijí odchody. Hele, napiš to teda, Dobře. Já bych
Jako třeba tady ten jsem už, já chtěl zase, aby se teď gigabalizovali, aby se to už na 5 kilo cesta. Tady, a když tam není, to je to vlastně, to už se dalo vnímou. Ona tam fyzicky cesta je, to je na lesu. A není to... Jak jsou, jak to lesní, máte to vědění cesta výkonera, jsem celý sám tam množil pak celé, na výkonu obrázku je 5. No a Thank you.
má někdo něco teda, co by ještě chtěl zasedání? Řeči to, končím zasedání, jo.